Ačkoliv za některé kroky je přímo odpovědný i ruský prezident Vladimír Putin, bude ho minimálně dokud bude hlavou státu jen velmi složité dostat před soud. Trestně odpovědní by však mohli být například ruští vojáci, říká Milan Lipovský z katedry mezinárodního práva Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Počítám s posunem v čase, teď v následující otázce. Představme si, pane Lipovský, že už jakýkoliv tribunál mezinárodní odsoudil Vladimíra Putina, kterého Rusko nevydalo. To je asi tak ten nejpravděpodobnější scénář. A já se ptám, co to udělá s Putinem, když bude odsouzen mezinárodním tribunálem a bude stále v Rusku? To je otázka, kterou dostávám velmi často a já na to říkám, že je velice mnohovrstevnatá. Když dovolíte, tak bych ty vrstvy trochu oddělil. Jedna z nich je, že záleží na tom, za co. Za jaký zločin by případně byl odsouzen. Protože zločiny podle mezinárodního práva nejsou jenom to, o čem se nejčastěji mluví, ať už je to genocida nebo válečné zločiny, zločiny proti lidskosti, ale také zločin agrese. A pokud o ty první tři kategorie, válečné zločiny, zločiny proti lidskosti a genocidu, tak tam v současnosti nemusíme nic nového moc řešit, protože krom stíhání před třeba vnitrostátními ukrajinskými soudy, ale konec konců vyšetřování probíhá i před českými orgány činnými v trestním řízení, ale zatím jenom vyšetřování. Tak to je něco jiného. Tam nepotřebujeme nic nového a máme dokonce i třeba Mezinárodní trestní soud. Ale velký problém je ta agrese. A tam je to právě hlavně otázka u toho Vladimíra Putina. Protože zatímco ty ostatní tři zločiny, by bylo velmi těžké prokázat, že existuje odpovědnost těch nejvyšších představitelů státu. Byť možné to je, ale bylo by to velmi obtížné. Tak u té agrese se to odkazuje zejména na okruh osob okolo nejvyšších představitelů státu. Tak, takže můžeme říci, že ten posun v čase spočívá v tom, představme si, že je odsouzen za agresi. Zločin agrese a je stále v Rusku. Tak co? To je druhá vrstva, kterou jsem chtěl naznačit, protože to je takhle řízení. Ono by to bylo nutné odsoudit ho v nepřítomnosti. A nejenom Vladimíra Putina, ale protože ten... Ale to lze samozřejmě. Právě, že lze, ale chci vysvětlit, proč bych to nedělal. Já bych to nedělal z velmi, velmi podstatného důvodu, protože nejenom ve vnitrostátním trestním právu, ale i v mezinárodním, a tam se to hodně projevuje. Sice řízení v nepřítomnosti obžalovaného možné je, ale státy se často k tomu neuchylují, protože a hlavně u těch zločinů podle mezinárodního práva je to vlastně vidět. Když to porovnáme třeba s Norimberkem. Účel norimberského procesu ve 40. letech nebyl jenom potrestat pachatele a provést prevenci do budoucna. Čili když se řekne, tohle jsou zločiny, ano, když se toho dopustí kdokoliv jiný, tak budete potrestáni také. Ale zároveň něco, co se velmi nepřesně dá označit jako rehabilitace společnosti. Ne v tom smyslu, že by byla rehabilitována tak, jak to vnímáme, ale spíše očista společnosti. Kdy veřejným procesem se té společnosti, která vlastně podporovala, ne celá, ale do velké míry, zvlášť třeba u zločinu agrese, byť tehdy se to jmenovalo jinak, který prostě nelze spáchat jinak než za podpory velké části společnosti, tak vlastně se té společnosti ukáže veřejně. Tohle, tihle a tohle udělali, tady máte důkazy a vy jste to vlastně podporovali. A ta společnost tím, že to veřejně vidí, tak může projít nějakou katarzí, očistou tomu, co se tehdy říkalo denacifikace. Tak. To nejde v tom řízení bez, v nepřítomnosti. Já tomu rozumím, ale přece když budeme mít před sebou variantu soudu v nepřítomnosti obžalovaného anebo žádného soudu, tak je lepší asi v té nepřítomnosti. Já bych řekl, že lepší je mít ten soud, ale ne nutně úplně s tím, koho si... Samozřejmě, že by bylo ideální dostat tam nejenom Vladimíra Putina, ale ono to není jenom o něm. Ale počkejte, počkejte. Já to samozřejmě vím, že to není jenom o něm, ale Vladimír Putin je ten, který rozhodl o té agresi. Takže se ptám, a teď už naposledy, jinak vás už nebudu tlačit, ale můžete mi říct, co by se s ním stalo, kdyby ho v nepřítomnosti odsoudil jakýkoliv mezinárodní soud? Aby to bylo velmi podobné, jako když by, jako otázka, jestli ho dostaneme nebo nedostaneme před ten soud.
Fakticky by to, pokud zůstane hlavou státu Ruské federace, která víme, že má jaderné zbraně, těžko by to změnilo situaci. Ne, ale mě šlo třeba o to, jestli by automaticky přišel, já nevím, o své majetky v zahraničí, jestli by mohl cestovat do západních zemí a tak dále. Rozumím, Omezili bychom nějak tím rozsudkem jeho život? My to můžeme dokonce udělat už dřív. Jako mezinárodní justice, teď nemyslím sebe, tím my, protože podobné dopady může mít třeba na to omezení cestování i zatýkací rozkaz. To je to, co se tím snažím naznačit, abychom nepřišli o tu rehabilitativní, pokud tomu tak nepřesně řekneme, funkci odsouzení. Tak my vlastně ale můžeme to, nechci říct potrestání, ale to omezení života osob, které jsou podezřelé a třeba obviněné ze spáchání zločinu podle mezinárodního práva, dosáhnout i bez toho odsouzení, pokud fakticky k němu nedosáhneme, protože zatýkací rozkaz může mít přesně tyhle dopady. Jasně, ale zase, když vám jde tak o tu veřejnost, jak jste zmínil, pane Lipovský, tak přece je pro veřejnost mnohem silnější argument, že někdo je odsouzen, než že je na něj zatýkací rozkaz. Máte pravdu, ale problém bude v tom, že pokud to bude řízení v nepřítomnosti, kdyby se opravdu rozhodlo, že bude zřízen takový tribunál, protože bychom potřebovali nějaký alternativní, anebo změnit ten existující, ale to by bylo nadlouho, tak potom by ten problém vlastně spočíval v tom, že Západ by zůstal přesvědčený, ale ten Východ by to stejně nepřesvědčilo. Pořád by to byla tvrzení jedné strany, když bychom odsoudili nepřítomnosti. Pardon, tady přece nejde o to, kdo co tvrdí, ale co ten soud prokáže. Ano. Takže aby to bylo co nejpřesvědčivější a právě u toho zločinu agrese, opravdu toho vrcholně politického zločinu, teď nemluvíme o regulárních zločinech, ale u něčeho, co je opravdu velice spojeno s politikou, tak tam vidím opravdu velký důvod k tomu, aby to bylo co nejrovnější. To řízení, myslím. Abyste opravdu měli rovnost stran obžaloby i obhajoby, aby mohli prezentovat důkazy, aby nemohla kdokoliv říct, to je ale spravedlnost. No ale to jste ve světě sci-fi, protože ten Putin, a to víme oba, nejen my, se prostě v žádném Hágu ani nikde jinde neobjeví před tím soudem. Je to tak? To je těžko říct, protože podívejte se třeba na historické příklady takových, teď nechci srovnávat přímo, ale podívejte se na pachatele některých zločinů za druhé světové války, u kterých vypadalo, že je nikdy mezinárodní justice nedostane. Adolf Eichmann, ten se skrýval dlouhá léta a nakonec... No jasně, tak myslíte, že všechna schopná komanda světa se teď vrhnou na to, aby unášela... No, jedině tak, jak dostali Eichmanna. Máte pravdu, prostě ale... Mošat v Jižní Americe zasáhl. Ale tohle v Argentině. Ale tohle přece není tenhle případ. Ten člověk, jako je Putin, se nebude nikde skrývat pod falešným jménem. Ale může to být ještě jinak. Podívejte se třeba na 30 let zpátky, kdy jsme si v roce 1989 nedokázali představit, že za rok bude všechno absolutně jinak. Opět politicky, proto to s tím tak spojuju, tu realitu. Z zločinu agresie je to opravdu spojené s realitou. Tehdy nikdo nevěděl, že během roku padne železná opona. A vzhledem k tomu, jak velký tlak probíhá v současnosti na Ruskou federaci, tak bych nedal vůbec ruku do ohně za to, že ten stát bude za rok, za půl roku úplně stejný, jako je v současnosti, a že Vladimír Putin bude pořád hlavou státu. Je to samozřejmě věštění z věštecké koule. To tyhle, je samozřejmě. Tyhle úvahy samozřejmě probíhají a říkají se minimálně rok, že skončí Putin ve svém křesle v čele Ruska, ale proto se vás ptám na tu variantu, že prostě on tam zůstane a Rusko ho pochopitelně v této situaci nevydá. Otázka, jestli by ho kdy vydalo, i kdyby se změnil šéf Ruska. Tak, a když ho nevydá, tak říkáte, že může být odsouzen. Není to možné v současných mechanismech. Musely by ty mechanismy být změněny. Třeba před Mezinárodním trestním soudem řízení v nepřítomnosti obžalovaného možné není. Takže bychom museli mít nějaký jiný mechanismus, který by to umožnil. A k tomu by muselo vést politické rozhodnutí, kdybychom zřídili nový tribunál, který by to umožnil. To je to, co ta skupina evropských poslanců prosazuje, ten nový zvláštní tribunál. Ano, je přesně to tak? Pro ten zločin agrese, protože u těch ostatních, jak jsme si říkali na začátku, už existují. Není to potřeba u těch zločinů genocidy, válečných zločinů a zločinů proti lidskosti. U agrese sice je jurisdikce Mezinárodního trestního soudu, ale je velice omezená. A není proto možné, aby tam byl stíhán někdo, kdo byl představitelem státu, který není smluvní stranou.
té zakládací smlouvy a ani Rusko, ani Ukrajina nejsou. Tudíž to prostě nejde před Mezinárodním trestním soudem. Čili pro všechny zločince poučení nebuďte smluvní stranou u žádných mezinárodních soudních institucí. Pokud je o tu agresi, u těch ostatních by jim to nepomohlo. Tam totiž není potřeba, aby ten stát, aby oba státy, jak stát, kde to bylo spácháno, tak stát pachatele, národnosti pachatele, tam stačí jedno z jasně, toho. Jasně, ale řekněte, v případě té agrese jsou vyšší tresty než v případě jiných válečných zločinů, nebo jak je to? Ne, nutně. On třeba ten římský statut prostě říká, že je možné uložit třeba trest odnětí svobody a není to tak, jako to známe v našem trestním vnitrostátním zákoníku, kde je napsáno u jednotlivých skutkových podstat od do. To tam není. To je opravdu na soudcích, kteří potom rozhodují o uložení trestu podle různých kritérií, ať už je to závažnost zločinu, ale nemáte tam napsáno, která takhle formálně jsou si všechny zločiny podle mezinárodního práva rovné, ale pokud je o zločin agrese, o kterém se někdy mluví jako takzvaném původním zločinu, tak tam se dá předpokládat, že by ten trest asi byl mnohem vyšší než u, teď nechci žádný jiný schazovat vůbec. A to jsou tedy dekády vězení. Je to dost 30 možné. Let. Ano, je to, i to je možné, i dokonce do životí. Je to možné. Připomínám, že mým hostem je Milan Lipovský z katedry mezinárodního práva Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Je v této chvíli rozumné a efektivní se hádat o to, jestli vznikne, myslím na úrovni politiků, se hádat o to, jestli vznikne ten nový tribunál? A nebo se soustředit na to, abychom využili soudů, které máme a případně byly nějak upraveny? Určitě to je důležité právě u toho zločinu agrese z jednoho prostého důvodu a tím jsou takzvané imunity. Protože ty existující mechanismy, které máme, ty mohou konec konců zahrnovat i vnitrostátní stíhání, a nebo ty mezinárodní, ale u těch vnitrostátních platí zásada z mezinárodního práva rovnosti mezi státy. A protože rovný nad rovným nemůže vykonávat svoje vlastní práva, tak to znamená, že jeden stát nemůže soudit cizí představitele před svými vlastními soudy bez souhlasu toho druhého. Tohle neplatí na mezinárodní úrovni. A právě proto jsou ty debaty důležité, protože nemáme-li ten mezinárodní mechanismus ke stíhání zločinu agrese, tak ho máme vytvořit, alespoň teda v tomhle případě. Tak je důležité se debatovat o tom, abychom ho vytvořili a nenutně jenom pro situaci na Ukrajině, protože smluvních stran Římského statutu, které jsou zároveň smluvními strany té definice agrese, je pár desítek a nezahrnují celou řadu států světa. To nemusí být jenom o Ukrajině. Tímhle můžeme tu preventivní funkci vytvořit i pro jiné situace. Když ještě v tuhle chvíli nevíme, jaký mezinárodní tribunál to vlastně bude soudit, tak jaké vyšetřovací týmy, kromě ukrajinských samozřejmě, ty válečné zločiny šetří? Čí jsou ty týmy? Tohle je strašně dobrá otázka, dokonce třeba i pro disertační práci na právnické fakultě. Protože něco, co se objevilo v posledních dekádách, a je to docela zajímavá nová situace, že ty vyšetřovací týmy, ale neformální vyšetřovací týmy, tam neposílají jenom ten Mezinárodní trestní soud, ale i ta Ukrajina samotná, nebo i státy na základě univerzální jurisdikce, třeba tak jak se nesprávně používá toho termínu uprchlíků, těch osob, které utekly z ne, že by nebylo vhodné chránit, samozřejmě jenom terminus technicus, to nejsou uprchlíci, ale i třeba české orgány činné v trestním řízení ty osoby vyslýchají a sbírají důkazy. Ale co je úplně nové, co se dřív tolik nedělo, že nevládní organizace sbírají tyhle ty důkazy, že vyslýchají svým způsobem, řekněme, vyslýchají ty, kteří utekli z Ukrajiny a kteří mají ty nejbližší informace. Protože, jak se o tom bavíme, nevíme, jestli a pokud tak, kdy vznikne nějaký. Čili všechny tyto sezbírané informace z Ukrajiny pak budou připuštěny k libovolnému mezinárodnímu soudu, který případně to bude soudit? Takhle jednoduché to není. On je tam samozřejmě taky musí mít dostatečnou průkazní kvalitu a musí být dostatečně kvalitní. Ono je potom na tom soudu, aby si posoudil, jestli z toho, co má před sebou, opravdu může vzít relevantní informace, jestli je to opravdu dostatečně průkazné. A právě proto je to zásadní. Takové detaily skoro, jako vědět přesně, kdo vám řekl kterou informaci, kde bylo identifikováno místo, o kterém mluvil, což je samozřejmě na vzdálenost problematické. Čili čím pečlivěji,
tím lépe. Jasně, já si jenom představuju, že když někoho vyslýcháte, tak z toho máte prostě kus papíru nebo stránku v počítači nebo 100 stránek v počítači. A jak se dokazuje, že tohle je relevantní? Můžete udělat konec konců třeba i záznamy. Přípustné jsou jako důkazy i záznamy, myslím tím audiovizuální nebo videozáznamy, abyste to zkombinovali. Jak říkám, na dálku je to pochopitelně problematické, ale když hodíme flintu do žita, tak nebudeme mít nic. A navíc on není to tak, že by, nebo ne nutně, musíte mít vždy přímé důkazy. Můžete mít třeba nepřímé důkazy, které vám potom postupně vytvoří od jednoho člověka jeden kousek, od druhého člověka další kousek, takové střípky, které to vytvoří dohromady a budou-li dostatečně průkazné, tak pak vlastně nepřipustí jiný výklad. Čili můžou to být ty stovky stránek, můžou to být záznamy, může to být cokoliv. Ne, jasně, já to jenom si představuju, že asi kdyby chtěl někdo prostě prověřit posléze, až se sbírají ty jistě tuny materiálu, které budou případně, tak mu třeba nezbyde obřímu týmu nic jiného, než také jet na tu Ukrajinu, všechny ty lidi znovu kontaktovat, znovu je vyslechnout, a to tady mluvíme teda o práci na další dekády. Ano, ano. Proto také ta mezinárodní trestní justice je postavená jako, řekněme, já nechci říct poslední instance, protože to není přesné, ale jako ten, kdo má dělat jenom ty vymezené úzké případy. Všechno ostatní by se měly dělat státy sami, které jsou k tomu nejlépe vybaveny, protože oni jsou ti, kde se to stalo a kdo jsou jejich občané. Teď, teď řekněte svůj, pane Lipovský, prosím, svůj odhad jenom. Je nějaký spor, zda mezinárodní soudy, jakýkoliv teď, bude Putina. A teď mi jde opravdu jen o Putina. Putina soudit? Neřekl bych spor, spíše debaty, jaký by byl nejvhodnější, ano. Pokud jde o ten zločin agrese, kde by mohl být podezřelý. Rozumím. Takže jsou takové debaty, jsem do nich zapojený také. A teď mi řekněte jenom na jak dlouhou dobu trvání takového soudu, jsou to já vím jen odhady, ale mluvíme tady o tom, co bude v roce 2027, 8 nebo 37, 8 nebo 47, 8. Rozumíte, to je strašně důležité, aby se prostě agresor odsoudil rychle. A také dokud žije. Ano. Teda ne, že bych takže samozřejmě něco odhadoval. Takhle, když je politická vůle, může to jít celkem rychle. Vidím tam problém v té politické vůli, protože ne všechny myslíte státy jsou... na straně Ruska nebo ne? Ne, na straně i ostatních států, protože některé státy, a řekněme si to upřímně, i na západě, nejsou nejnadšenější z vytvoření tribunálu pro zločin agrese, protože by se to mohlo obrátit i proti nim. A které státy máte na mysli? Tak všichni asi víme, že některé státy ze západu také použili sílu, ale která nebyla zrovna legální. Ne, jasně, ale bez pochyby, ale nikdy ne asi v takovémhle rozsahu, nebo ano? Nebo Irák? Nemůžeme nikdy úplně, ano, myslím samozřejmě Irák v roce 2003, ono těžko to porovnávat, ale bylo to bez pochyby na legální použití síly. Byl to, byť tehdy, ale musím říct, neexistovala ta definice zločinu agrese. Tu máme od roku 2010. Tehdy byla obyčejová definice něčeho, co vycházelo z Norimberku, a proto byla ta politická vůle ještě mnohem slabší, protože prostě neexistoval konsenzus na tom, ano, takhle chceme ten zločin mít do budoucna. Co říká, pane Lipovský, mezinárodní právo o majetku agresora mimo zemi, ze které pochází? To je samozřejmě osud všech těch zabavených devizových rezerv, to se týká bankovních, státu, bankovních účtů, jachet, zákazy vstupu, peněz, prostě všeho. Tak může na to si sahnout třetí strana, anebo ne? Nebo jak je to? Další zajímavá otázka pro disertaci, řekl bych, protože záleží na tom strašně, koho se zeptáte. Když se zeptáte států, které jsou, řekněme, obětmi, byť to není přesné slovo, těchto opatření, tak vám na to řeknou, že někteří dokonce, že to jsou zločiny proti lidskosti. Někteří, že to jsou pokusy o genocidu, že to je porušení mezinárodního práva. Ale pak se zeptáte těch, kteří reagují. A ti vám často řeknou to, ale záleží na tom, jaká opatření. Protože některá nejsou ani porušením práva. Některé věci nemusí být stát nucen ani podle mezinárodního práva dělat, a když je odmítne, no tak je to jeho věc. Ale jiné jsou porušením práva. A pak asi nejsilnější argument, který vidím, je, že je to možné, když jsou splněny podmínky tzv. Protiopatření, což mezinárodní právo umožňuje. Je to vlastně reakce na porušování práva, řekněme, státem A, tak stát B, aby ho donutil s tím přestat, může jednat způsobem, který by jinak byl porušením mezinárodního práva. Ale nesmí tím, třeba nesmí použít sílu.
nesmí porušit základní lidská práva. Ne, abyste mi dobře rozuměla, vy mi rozumíte. Prostě když půjde o všechen ten zabavený majetek na západě, všechen, včetně těch obřích, relativně velkých devizových rezerv. Ta idea západní je ta, že se všechno tohle vrhne na obnovu Ukrajiny. To je problematické. Protože bychom tady potřebovali opravdu ten jasný titul. A ten titul, který říkáme na ta protiopatření, říká, že dokud to trvá, tak může toto mezinárodní právo jednat vlastně v rozporu, ale máte vyloučenou odpovědnost. Ale ve chvíli, kdyby třeba Ruská federace přestala s tím porušováním, tak musíte s tím také přestat. Musíte rozmrazit ten majetek. To znamená, když přestanete v okamžiku, kdy Ukrajina je celá osvobozená, Rusko přestává útočit. Počkejte, hlavně jsem chtěla říct rozbombardovaná. Aha, to je něco jiného. A vy tam máte ty peníze a z ničeho nic, je tedy pachatel hodný, tak vy, není cesta, jak použít ty zabavené peníze pachatele na obnovu té země napadené. Není cesta, na které by se všichni shodli. Je to problematická, nemáme zatím rozhodnutí žádného mezinárodního tribunálu, který by nám řekl, takhle říct, to jde. Ne, jasně, ale to jsem chtěla říct, mě nezajímá, jestli se všichni shodnou, ale jak rozhodne soud o tom majetku. A to vám právě zatím nikdo přesvědčivě neřekne, protože tohle je poměrně nová situace, kdy vlastně třetí státy, neúplně nová v tom, že třetí státy jednají ve prospěch nějaké oběti agrese, ale že jednají způsobem, že zmrazují třeba majetek toho agresora. To je něco, co se dříve takhle stávalo se to, ale ne v takovém rozsahu. A že by to bylo použito na obnovu oběti, to je poměrně nová situace. Takže to není ustálené, jak říkáte, že vás spíš zajímá, jak to bude, než jaký mají názor. To je právě to, jaký mají názor státy, určuje nepsané právo mezinárodní. Protože mezinárodní právo není jenom psané, ale i nepsané. Obyčejové. Ne, jasně, ale soudy, ale soudy snad rozhodují, mezinárodní ne. Ano, a ty rozhodují ale i podle toho práva, které je i to nepsané. A to je vytvořené právě tím, na čem se ty státy shodnou. A pokud tu shodu nemáte, tak nutně nemáte ani to právo. Takže soudy nerozhodují podle práva, ale podle toho, na čem se to společenství shodne. No protože pramenem práva je i obyčej. No to je něco, co je hrozně těžko představitelné pro člověka z České republiky, protože u nás, co je psáno, to je dáno. Ale v mezinárodním právu pramenem nejsou jenom smlouvy, ale i ty třeba takzvané obyčeje. A obyčeje jsou vlastně jednotná, dlouhodobá, ustálená praxe, kterou ty státy považují za právo. Ne za morálku, no ale když ale každý stát to má jinak, že? Ne ve všem. Ono těch obyčejů existuje celá řada, jenom se samozřejmě hůře prokazují, než psané právo. Takže zatím prostě ale... Není to jasné ještě. Není jasné, jestli bude moci být tento zabavený majetek využitý. Přesně tak. Nepropadal jste, nebo nepropadáte někdy takové skepsy z té situace, že je tady evidentní, pro každého evidentní agresor, který, ještě to rozšířím, který prostě blokuje všechno, co může na úrovni OSN. A to právo je vlastně bezmocné. To víte, že jsem propadal skepsi opakovaně. Je to dokonce otázka, o které se bavím se studenty na každém prvním semináři mezinárodního práva. Protože chci, aby mi řekli svůj názor. Jestli má nebo nemá smysl to mezinárodní právo. A oni vždy samozřejmě přijdou přesně s těmihle případy, kdy máte proti sobě velmi silného agresora, kterého nejste schopni vojensky porazit, nebo ne snadno, a když, tak potom ne třeba donutit ho k tomu, aby vám reparoval škody, které způsobil. A co v takové situaci? Má to právo smysl? A já se je nesnažím donutit k tomu, aby papouškovali můj názor. To ne, ale chci, aby si uvědomili, že máme tendenci, nechci to lakovat na růžovo, vůbec to ne, ale aby si uvědomili, že máme tendenci všichni vidět to, co nefunguje, ty nejkřiklavější případy, ale když něco funguje, tak to nevidíme. Ne, mohu tady určitě do toho vstoupit. Všeobecně platí v domácí legislativě, že jestliže máte zákony, které cokoliv přikazují nebo zakazují a zároveň nemáte mechanismus trestů a posuzování prostě toho případu, takže takový zákon je na nic. To vám vlastně řekne skoro každý právník. A teď tady máte mezinárodní zákony, který nemají v sobě žádný uvedený tresty, ani vymáhací
nějaký mechanismus, prostě nic takového. Jenom říkáte, státe ty nesmíš napadat, sousední stát, žádný stát nesmíš napadat, nesmíš být agresivní, tečka. Když to zjednoduším. A ne, co se ti stane, když to porušíš. Chápete? Chápu, ale takhle to vypadá na první pohled, ale není to takhle snadné. Máte pravdu, že nemáme žádného nejvyššího exekutora v mezinárodním právu, který by tak jako ve vnitrostátním právu policii, která by mohla přijít do domu a zatknout někoho za to, že stát v uvozovkách, když to hodně nadnesu, za to, že porušil to či ono. To máte pravdu, ale není to tak, že by mezinárodní právo nemělo žádné vymáhací mechanismy. Ale logicky jsou slabší. Ta protiopatření, o kterých jsem mluvil, to jsou třeba příkladem takzvaného donucení. A jsou i jiné, ale tohle to je to, co je v současnosti aplikováno. Takže si, že co je ten nástroj donucení? To je to, že můžete druhý stát vlastně poškozovat do určité míry jednáním, které by jinak bylo porušováno. Ale to vidíme, jak to nefunguje. Já bych neřekl, že to úplně nefunguje. Ve chvíli, myslíte, kdy máte že stát, by to tak bylo ještě horší na Ukrajině, kdyby nebyly sankce? Určitě, určitě, protože by Rusko nebylo na tom ekonomicky tak, jak je teď, mohlo by si koupit mnohem více zbraní, mnohem více dronů a mohlo by více ještě roztáčet tu spirálu násilí. Ono se to samozřejmě prezentuje z Ruské federace, jako že je to nebolí a že jejich ekonomika nedostává zásahy, ale dostává. Ale že to trvá, to je pravda. To si nelakujme nic na růžovo. Co by, už jenom v jedné větě, jestli můžu, co by pro vás, podle toho, co víte, byl nejlepší trest pro představitele ruského státu? Jedna věta. Strašně těžká odpověď. Musím říct, že jsem ze začátku osciloval, když to začalo mezi naprostým zoufalství, vztekem a nenávistí, když jsem věděl, co se děje, takže bych asi nebyl schopný uložit objektivní trest, protože jsem do toho tak pohroužený, že jsem emocionálně zatažený a to by soudce rozhodně být neměl. Ale dovedu si velmi jistě představit trest odnětí svobody. Milan Lipovský z katedry mezinárodního práva Právnické fakulty Univerzity Karlovy byl mým hostem. Já jsem ráda, děkuji vám. Já děkuji za pozvání, hezký den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.